Tak oni i ty utkání v Praze byly vedeny až na tu první, kde jsme pak dostali ten gól před koncem. Ale tady ty utkání obě byly úplně, dál bych řekl, úplně stejný, bojovný, plno osobních soubojů, tvrdých soubojů, vyloučení a prostě tvrdý. Tak my víme, že ten start přeslovky má dobrý, ale já jsem dost gólů, připravujeme se na to, koukáme na to, jak bychom to měli bránit, tak na ten pátý zápas to vyjde a odbráníme, že nám z té přeslovky góla nedají. No a tam to 4-4, to bylo ještě takový konec přeslovky, 2-3 vteřinky, to tam ten hráč naskočil, že u mě byl ještě takový přeslovkový gól, ale musím říct. No, tak my jsme dobře blokovali střely jako od začátku té série. A pak většinou tam byly nějaké závany nebo nějaké akce po nějakých našich individuálních chybách, když jsem tam třeba pokazil rozehrávku nebo tak něco. No. Jak bych řekl, že hra 5-5 je naprosto vyrovnaná. Bylo to úplně úžasné slyšet celou tu halu Slovensku, protože jak bouří celý to publikum, většinou tady bouří jenom ten kotel a teďko fakt fandili všichni, tleskali, řvali rodiče, děti. Fakt paráda, úplně neskutečný, jsem to ani nezažil. Bych řekl, lepší atmosféra, než na tom postupu, když jsme postupovali na startíči první ligy. Tak ono už to minulý víkend dokončilo o jeden gol vždycky, tam akorát jsme dávali poslední do prázdné brány. No, takže je to vyrovnaný, o tom to svědčí, což jako jsme mohli čekat, když my jsme byli čtvrtý, vy jste byli pátý, takže to se dalo čekat. A rozhodlo to, nevím, no my jsme teďka dávali asi 50% z přesilovek našich, takže to asi rozhodovalo, protože předtím jsme byli úspěšnější, jakoby procentuálně. No a jakoby vliv rozhodčí můžeme do toho zahrnout, ale jako myslím si, že když dáme dva góly, tak se nedá vyhrávat. To poslední, no, tak to bylo takový hodně kontroverzní, no, tak jako dá se o tom spekulovat, jestli byl jenom jeden nebo to. Nicméně tam je to 5-3 jako by dobře sehraný, že tam vždycky zleva to jde, to jako vím, já jsem tam dvakrát včera jsem tam taky spadnul, dneska jsem taky spadnul a tam se musím přesunout. Takže až budeme doma a bude nějaký 5-3, jak se tam přesunou, budeme v pohodě.